Plastový okna, masakr. Bazén. Píru. Asi jo. Dobrý okno. Ty máš, vole, neukradni to. Plasťáky. Neukradni to, tak... Neukradni to. A to je dobrý, tady toto, ty vole. No. Tady bylo dobrý posazení. Takové šolichové. Tam jsme spali nahoře. Píše pneumatika, ale k němu člověku 10 let tady táhnout pneumatiku. Říká starý koště nejlíp nepe. Je tma jak v říti. Pojedem dál. Tenhle šolík končí. Já jsem nebyl tam v tom patřil. Toaletyše. Na záchod. Nerezové umývadlo. Plus pokaděné WC. Charakteristický mistr vykonal potřebu. Mám zároveň třídit a podívat, co z toho zbylo. No, co jako z toho bobku? No, aha. S nějakým vlastním projektem. Hmm. Na většině, ne? Hmm. Pěkné světla. Ještě. Jaký pěkný obložení tady toto. Ty světla tady zůstaly, to je taky dobrý. Se divím, že to ještě nikdo nemá na zahradě někde. Celkem zachovala WC. Já bývala na samozřejmě pokoju se třema slečnama. Se sprchou. Tak podíváme se na balkon. To je ten hajzl, který mi to zlaté houno. Jo, no. Tak. To je krásně výhled na bazén. Mhm. Teda tady ty vřízy ani nebyly nějak. Ty to lampa se nějak roztekla, dívej. A jo. Kterou jsem nalez, protože on nevydáš na zem. Co? Aha. On nevydáš na zem, jo? Mhm. Oni kojí to jako kráva. Mhm.
No to jo. Mezi našimi nohrátky. Jo. Tak tyto pokoje jsme už prošli. Každý je stejný. Relativně. Každý je stejný. To je to přímo, ale se na jednou střechu. Oh shit, tady jsme. Jo, to musím natočit. Ty vole, tady je to dobrý celkem. Hustý. Sprchový kout. To je zcela nový. Jo, hustý. Jaký palubky. Ty jo. To má být moc pěkný pokojíček tohle. Tam nahoře jsme spali. Tady to nemuselo být špatný, čoče. No, to bylo nějaký VIP. To asi takový vážný stavy. No, a tady se dá vlez na to. Jo. Na střechu. Zde jsme našli dětskou ordinaci. Dětský lékař Oldřich Skokan a Atalová Anna. Vyšetřovna. Ble. Jdeme se podívat. Hej, Furbex, 26. 20. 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 To je svalý pekseso. Pekseso. Kostky. Karty. Zde opět kostky. No jako šolichá z ní, no. Co nás čeká zde? Je tady druhý schodiště. Učebna. Jo, já jsem tady vlastně viděl, že tady je schodiště. Jo, ne, tady. Učebna. Tak jsme prolezli tímto oknem. Na střechu. Jsem na střeše právě. No tam jak je ten strom, tak tam jsme spali. Jo, Hulváre? Je to kleč. Kleč, ano. Pod náma je vlastně jídelna, ne? S kuchyňou. Jo. Tohle jo, to je dobrá. Ne, já jsem psal toto. Jak je vidět to okno, tím jídelna a tady tohle je ta učebna. Jo, to je učebna. Tady Hulvár dostával ty pětky. Tady jsem dostával ty pětky, přesně. Tam tady jsem pak po to učebnu ještě vyndal sem, počkej. Jak to vidíš? Já si myslím, že když to má 30, že si do toho lehnu. Tam je to úplně originální postura od dělců. Ale to je tak jako vole. Učebný skrt kolem té no. Pošetřovny. Takže jdeme, to je ono. Takže jdeme být kolem pošetřovny a obnovovací traumata z toho, co se tam všechno zažije, tak se trvá celá věce. Takže scházíme do učebny. Co dneska chci se znát tady učebna? Učebna je zde velmi dobře značena. Tam to taky musím prošulichat. Jo, tady jsme byli, tam to ještě musíme prošulichat. A když se podíváme do učebny, tak zde už se konala velká party rozbíjecí. Ano, jak jinak. Všechno. No, všechno rozflákat. Je! Učebna. První pád, kdo co? Druhý pád, koho čeho? Kalamitní.
Takové závěsy. Takže nacházíme se v učebně. Tvrdé souhlásky, souhlásky obojetné, samohlásky, dvojhlásky. Měkké slabiky, souhlásky. Takže zde se opravdu... Ty vole, Ivan Donoval, znáš ho? Ivan Donoval? Ne. Ne? To je slovenský urbexák, vole. Jo. No. Tady se nachází co v této tajuplné místnosti? Nic. Pastička na myši akorát. Zde se nachází též tabule a jak se to jmenuje? To plátno? Proječní. Proječní plátno. Tady na šolích elektrické, který nefunguje. Tady máme vodovky ještě. Oh yeah. Světla už teda, to už teď začíná plesnivět ta zeď. Nějak šolichově. Vzory podstatných jmén. Asi jo, ale... Urbex se víc, na to nebudu ani číst. Urbex není o ničení, jestli chceš ničit. Urbex se ničí nás, když to pracuje. Jo, no. Zde vycházíme ven po těchto dřevěných schodech. Taky nějaké chatky ještě. Ty jo, dívej. Dívej na tu střechu, jak tam pil valí, nebo co to je. Fuj, ty vole, tady taky. Ah. Tak se jdeme dolů tady na ty sruby, nebo co to je. Hodíme tam čučku. To je nějaká nájezdová rampa pro auta. Tyjo, mohla probíhat oprava. Zde. Je tam pod tím něco. Asi kulový. Přesně jak říkám, ale je zde. Ještě taková jáma. Jaká asi... Tady se páme do tohoto srubu. Co zde na nás číhá? Ano, rozvodna. Neboli šolich nějaký. A tak tady vidíme úplné houby. Musíme rozsvítit. Co pak zde je? O! Je hulvární tady. Pozor na ty prkna, ale mohlo by se to propadnouti. Tady je voda dole, tak to je něco s vodou. Nějaký šolich. Upravná vody? Cože? Že by nějak byla upravná vody, ale já tam na to tam nemají. Asi jo. Hej, DJ, kam to tady šolichá ty schody? Přes potok. To musíme prošolichat zde. Aha. Nejsem si zcela jistý. Hej, ty prťo. A pavučiny. Nejsem si zcela jistý pevností tohoto šolichu. No to nevím. To vypadá velice nestabilně. Ale to bez tak někam dořití. Nic tam není, jak to vypadá. Ale dole je potok. Oh yes. Ty brdě, to je zhnilý. To ne. To smrdí propadnutím. Tady je to napsané dokonce, co tam bylo. Čistírna odpadních vod. Vedle se nachází druhý srub. Nějaká korba z auta stará. Aha, viděl jsem tam. Seník. No, seník.
mě zde měli nějaké zvíře. Určitě, tady je to krmení. No, to je jasný. Bobky tam jsou. Aha. No, jasně, jasně. Už tady všichni běhají střecha. Zde nám už chybí střecha. Co? Já nevím právě, taky jsem se na to díval, že to je tak vysoký, no. Já jestli možná to tak hluboko v zemi, no. Hm? Jsi jo? Obraz. Obraz širokouhlej. Nefunguje. Tady to ještě někde šolichá dozadu. Ale tam už to je spíš konec šolichu. To je nějaké posezeníčko. Tyjo, to je dobrý, ale že? No. To nemusí být špatný. To je nějaká šatna toto. Tady jsem to nenatočil. Tady jak otevřeš ty dveře, tak seš venku. Stráni. O, vata. No to jo. Ale to by se probudil tak doškrabanej, že... Co to je? Plynová maska, ne? Nebo co? Asi. Fakt? Plynová maska? Nebo něco takového? V tom smyslu. Plynové topení. Tak kdyby byly nějaké ty dýchací choroby, tak možná ještě nějaký čumíchem, nebo? Jo, jo, no. No asi tady bylo něco takového, protože tady je boiler ještě. Tady byly nějaké ty dva procedury s nějakým nějakýma... Asi jo. ...výřívkama. Asi jo, no. A je to nějakého krásového původu? Ano. No, vcházíme zase do něčeho jiného zde. Ano. Jo. Jo, tady jsme. Jo, tady ta učebna, tady jsme byli. To nic. Musíme jít dolů. Musí tady někde. Jo, tady jsme nebyli. Tady je ten dvůr. Je to taky vlíšatný nebo něco? Výtah. Jo, výtah, ok. Opět záchody. Se štětkou ještě. A pisoárek. Maximina. Jednící. Kudička. Výtah. Výtah, co nikam nešolichá. A jo, to je tam nahoru, jak jsme byli. Tam do toho. Toho. Tady opět věšáky. Moc věšáků. Taky tady asi byly nějaký tyhle černý procedury. Asi jo. Umývadla, jaký jsi. Je taky každý den umývadla. Mhm. Je bazének. Máme bazén. To je dobrý. A tady je sauna. Tady máme saunu. Jo. Tady byla sauna, ale už tady nejsou.
Ty kam na? Zde sprchové kouty, sprcha očistná a sprcha ochlazovací. Tady máme co? Ano, WC. Opět krásně. Pákovka. A v záchodu je nakakáno. Tak, tady jsme ještě nebyli, myslím. Toto teda nevím, co tady mohlo být. Ale je tady mokrý koberec teda. Asi zde někde zatéká. Ano, ano. Tady si můžeme podívat teda ven. To je to, jak jsme říkali, jak říkal? Na ten dvůr. Který je velmi zarostlý. Ano. Ano, tam je ta učebna. Tady jsem přišel. Tady by měla být kuchyně. Tady nějaké okno, tady jsme nebyli asi. Nebo byli? Ty máš ty kluzké podrážky. Tady jsme ještě nebyli. Jako fakt, jo? To jsme měli pod práce, jo? Já jsem to použil jako kolárnu. Jo, a jo, jasný, jasný. Si jsem dával kolo a tady jsem se vždycky naučil. Aha. Tak. Jdeme si po těch schodech nahoru. Tady nic není, tady. Ne, tady nic není z boku. No, tam to vypadá nahoře, že to bude zamčené. Ty dveře. Asi. Aha. Jo, tady jsme byli přece včera. A tady to nejde. To je zamčený. Fakt? Ještě. O. Je něco tajného. Píče, tam je voda. Nějaký stroj, vole. Vstupujeme do jídelny. To je ono. Zde byl výdej obědů, snídaní a večeří. Zde byla kuchyně. Kuchyně s výtahem. Oh yeah. Výtah. Výtah. Jo, možná se tam, jak bylo ta, ty schody dolů, tak tam možná byly zásobování. Aha. Tady vyjazovali zbytky. Ale... Je to možný? Asi jo. Tady je tež nějaký nákladní výtah v podlaze.
No a my půjdeme tady po těchto schodech dolů. Vůbec nevíme, co nás čeká. Hulvár ještě háže pár fotek. Nuže jdeme. Oh, začíná to být velmi tajemné. Velmi. Oh. Sám nevím, kde začít. Aha. Takže tady jsme. No, tady bude to hodně špatné. Asi. Protože nad námi jsou pouze prkna. To bylo nějaké šolichové tady. Nezaměstnaným vstup zakázán. Nezaměstnaným? Tak to jsme my. Ale ne, nezaměstnaným. No zde můžeme vidět ten výtah, co jsme viděli z vrchu. Ty vole, tady se to dá projít. Záchody. Sprchy. Skříňky. To je ten výtah. Mr. DJ. Nefajruje. No šolich. Půjdeme tady, mám. Ještě nějaká větší místnost. Ale taky to zde nevypadá špatně. Ty brďo. Hokni na to. Tady je krb. Tak to je hustý. Ty brďo. Tady bychom věděli s hulvárem, tak tady normálně to přespíme. Jaj. Tak to je masakr. Nějaké šolichy. Ono by to šlo, ale tady taky půjdeme. Jo, tady kotelna. Kotel. Ještě na tuhá paliva. Kotel na tuhá paliva. Moc netopijou. Jo. To je hustý tady. Tak.
Fíjolo, takový kotle tady. Hej, more. No si na vodu, ne? Jo. Nebo co? Jo. Oh. Tam extrémní vrstva popela teda, což je úplně masakr. Oj, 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 oj. Kože hustý teda. Ukaž to. Jo, to je brutální vrstva. Hasičák. Hasičák, který nahasí. Kdo hasil? Telefon. Už jim dávně věc trošku. Bez sluchátka ovšem. Už jsou 90 let. Vážit, jak to snášel, máme tu nějaký plátek. No. Já jsem zabil, že to tady fungovalo. Co tady bylo? A já jsem si, že to fajnoval ten prvnitř. Tady jsme byli. No, ještě půjdeme tam vepředu, jsou nějaký budovy. Se podíváme. Se tady podíváme. Hlavní uzávěr vody pro budovu. Jo. To byl asi tenhle. Už to teče, jasně. Tady pan mistr měl pong. Se skříníkami. Hotovost 1770. Nech se zaostřit už. Co kupovali? Bezdrátový termostat. Zde ještě láhev. To bylo chlor. Chlor. Si brdě. Je to vlastně pro ten bazén. Nebo co? No. Nějaký jímky k bazénu to byly dřív, nebo co? Ale jakože hluboký teda. No, jsou tady. Já vás nečetl tam, no. Aha. Ano. Tak nový.
Ten koš je fakt hustý. Ten je opravdu komanský. Jo, si pamatuju ještě jako děcko tady ty koše. Počkej.